Přeji vám všem dobré ráno. Já jsem Ondřej Šoupal a budu vás provázet dnešním dopoledním programem konference Open Alt. A jako první přednáška bude téma Hello Emma. Je to jistě zajímavé pro všechny majitele iPhoneů, který používají ovládání hlasem pomocí Siri, protože tento projekt Hello Emma je vlastně takové ovládání iPhoneů v češtině. A toto téma nám dnes přednese David Beck. A tímto mu předávám slovo. Davide, je to vaše. Takže hezké ráno. Jenom potvrzení, že mě slyšíte. Tak slyšíme výborně. Ano, ano, takže já děkuji moc za pozvání na vaší konferenci, kde vám povím, jak se mi povedlo vlastně vytvořit hlasovou asistentku pro iPhone a také iPad. Takže pokud někdo nezná náhodou Siri, uživatelé telefonu iPhone ji zaručeně znají, pokud používáte Android, možná jste o Siri slyšeli, možná ne. Siri vlastně byla představena v roce 2011 společně s iPhone 4S. A když to vlastně ukazovali na pódiu, tak pro mě to byl úplný zázrak. To propagační video jsem si pak pouštěl asi 10krát. Vlastně hospodyňka v kuchyni promluvila na svůj telefon a řekla set timer to 5 minutes, možná 20 minutes, a nastavila se minutka. Běžec v parku dostal do sluchátek zprávu, že mu přišla zpráva a řekl reply a odpověděl. Dalo se nastavovat všechno možné v telefonu, plánování schůzek, vytáčení telefonních čísel. Se Siri si vlastně můžete povídat, ona vám řekne vtipy, můžete se jí zeptat na cokoliv, ona to najde v různých encyklopediích a pak vám to přečte. No a uživatelé iPhoneu v Čechách čekali, kdy se konečně objeví Siri. Já už někdy v roce 2015 jsem na různých webech čet, Siri už je za rohem, už jsme tam v kódu objevili překlady do češtiny. A tak vlastně od roku 2015 s každou aktualizací vždycky večer si instaluju nejnovější beta verze, stahuji, restartuji telefon a pak moje první kroky vedly do nastavení telefonu, nastavení Siri a hledal jsem jestli tam náhodou nenarazím na češtinu, ale bohužel až doposud stále jenom čínština. Kouknul jsem, zda se náhodou Poláci nedočkali nebo Maďaři, ale bohužel nic takového. No a mně to přišlo jako hloupý, že v roce 2020 takový jednoduchý věci jako wake me up at 7:20 musím říkat jako na telefon anglicky a furt jsem tu Siri jako přemýšlel, jak ji tam dostat, jestli náhodou neexistuje nějaká apka. A tak jsem objevil vlastně aplikaci od Apple zkratky, která se objevila v iOS 12. A já jsem až v iOS 13, po nějakých dalších úpravách, které tam přidali, které umožňovaly, že jedna zkratka pouští druhou zkratku, tak jsem tomu přišel docela na chuť, tomu programování v těch zkratkách. Na obrazovce teď vidíte, jak to funguje. Můžete si vybrat už předprogramované zkratky od Apple. Ta první je, řekne vám, kdy vyrazit z domu, abyste nepřišli pozdě do práce. Takže v té zkratce si můžete zadat vaši adresu a když tu zkratku spustíte, tak aplikace mapy zjistí dobu cesty autem z vašeho domova na další adresu a pak vám vlastně na obrazovce přečte, respektive pozor, nepřečte, ale zobrazí cesta do práce, vám potrvá přibližně 20 minut. A mě napadlo, co kdybych se takhle inspiroval a celý tento systém vlastně předělal, že se nebude nic zadávat na klávesnici, ale že nadiktujete text, protože zkratky mají dvě zásadní funkce. Přečti text, kde si můžete vybrat všechny možné jazyky, včetně češtiny, a také nadiktuj text, kde také funguje čeština. No a tak jsem zkoušel různé jako pokusy a tady vlastně vidíte první jakoby demo zkratky, které rozhodly, že se do toho dál pustím. Ta první vlastně, tam zadáte text ahoj Davide, jak mohu pomoci, a další akce ve zkratkách je přečti tento text česky, hlas Zuzana, vylepšená verze. Tak hned druhá zkratka, která mě napadla, že bych si mohl udělat, tak bylo nastav budík. Uprostřed vidíte nadiktovat text, nadiktoval jsem
už česky, vzbuď mě v 7.20, zkrátka zjistila časový údaj 7.20 a nastavila rázem budík. No ale ejhle, když jsem řekl vzbuď mě v 7, tak najednou zkrátky nevěděli, že 7 je 7.00, a tak jsem věděl, že budu muset teda udělat nějakou jakoby pracovní zkratku, kterou jsem si nazval 2359, a kdyby náhodou v tom hlasovém vstupu jsem nerozpoznal datum nebo čas, tak se různě snažím rozpoznat, co asi ten uživatel myslel. No a pokud vidím pouze číslo od 0 do 23, tak je jasné, že to bude nejspíš hodina, a nastavím tedy budík na 7.00. V té pravé části vidíte další akce možné, třeba poslat zprávu, stačí vlastně, je to jednoduché, stačí zadat text a pak komu a zpráva se automaticky odešle. A tak moje první zkratka, kterou jsem dále jakoby naprogramoval, bylo posílání zpráv, ale nemělo to moc velký úspěch, nadiktoval jsem dlouhou SMS-ku svojí ženě a pak se mě telefon tedy zeptal komu a já jsem nadiktoval Gábina. No a iPhone slovu nebo jménu Gábina nebo Gábině rozumí občas tak, že napíše Gáby, mezera, na, anebo mezera, ně. Jo, nespojí to jakoby jedno slovo. Takže jsem věděl, že budu muset udělat další systémovou zkratku a to jsem nazval ABC. A tam jsem vlastně řešil všechny takové ty nedokonalosti v tom hlasovém diktování. To znamená, že když vám iPhone něco špatně bude rozumět, tak zkrátka to opraví na správně. Takže najednou zavolat Gábina už, nebo zavolat Gábině už fungovalo a moje první zkratka, nebo další z těch zkratek začala fungovat. A když jsem měl vlastně pár takovýchhle zkratek, tak mi začalo být jasné, že už jako by se s tím dalo dělat něco víc a já vám teď ukážu teda demo. Omlouvám se, že to máme dnes bez obrazu, takže teď mám v ruce telefon iPhone s operačním systémem iOS 13, protože na 14 Emma zatím nefunguje, ale k tomu se dostaneme. Takže spouštím teď zkratku Hello Emma. Ahoj Davide, jak mohu pomoci? Kolik je prosím hodin? Rozuměla jsem jen slova, prosím hodin. Zkus se zeptat trochu jinak. A tak telefon mi nerozuměl, zkusíme to znovu. Kolik je hodin? Časové znamení. Píp, píp, píp. 9 hodin, 7 minut. Ještě něco? Napiš zprávu. Nadiktuj komu? Štěpánka Růžičková. Nadiktuj zprávu pro Štěpánka Růžičková. Teď přímý přenos konference Open Alt 9 hodin 8 minut. Zpráva zní: Teď přímý přenos konference Open Alt 9 hodin 8 minut. Mám odeslat? Ano, prosím. Odesílám zprávu. Co dál? Už nic, děkuju. Zatím ahoj. Takže to bylo první demo, jak funguje Hello Emma. Snažil jsem se vlastně ji uspůsobit tak, aby mi pomáhala v každodenních činnostech, které na telefonu dělám. Takže další vlastně zkratky, které vám pak představím, jsou kalendář, připomínky. Když jsem to začal ukazovat lidem, co by vlastně Emma měla umět, tak povídali, měla by vyprávět vtipy. Takže Emma umí i vyprávět vtipy, samozřejmě hlásit počasí a tak podobně. Vlastně snažil jsem se to, co uživatelé byli schopni pouze zadávat anglicky Siri, tak aby Emma uměla. Takhle vypadají vlastně ty zkratky. Hello Emma je taková zkratka, která všechno jakoby řídí, rozhoduje. Pak je tam také zkratka CML, centrální mozek lidstva. A jak už jsem říkal, ty systémové ABC 2359. Vidíte možná na obrazovce také nové zkratky Hello Watch nebo Emma PC. K tomu se dostanu. Když jsem vlastně tenhle ten projekt představil 29. února letošního roku, tak se hned objevily jako informace, není to vlastně apríl, není zatím všem třeba jenom Kasma, jo, a bude to na Android.
protože těch videí, kde vlastně iPhone mluví česky, těch se vyrojilo spoustu, no ale vlastně od začátku, co jsem to prezentoval, tak to byl vlastně už funkční systém, který připomínal tu Siri. Já vám vlastně budu povídat o Emě, ale ještě také povím pár slov o sobě. Jmenuji se teda David Beck a vlastně od 90. let v roce 1993 jsem nastoupil do Hitradia City pražského rádia, kde jsem v 90. letech moderoval, pak jsem také moderoval na rádiu Blaník a vlastně v obou těchto stanicích pracuji dodnes a posledních 15 let mám na starosti techniku, když jsem tam technický ředitel. Vlastně když začala éra počítačů a vysílacích systémů, tak jsem se k tomu tak nějak přichomejt, že přišly tlusté, bychlé návody v angličtině, nikomu se tenkrát do toho moc nechtělo, úplně nový systém, nové věci jako komprese MPEG 2, jumpery, SCSI disky, takže takhle já jsem se dostal k technice a taky konec k programování, protože v rádiu jsem naprogramoval pár programů jako záložní vysílací systémy a pak různé statistiky, hraní písniček a tak podobně. Tak, tohleto jsme zhruba v období někdy květen, kdy jsem vydal tedy finální verzi Hello Emma. Ku podivu, opravdu to vážně fungovalo. Lupa napsala článek Hello Emma je náhrada za Siri od Apple, která umí česky, k dispozici je zdarma. Mobilnet, už vás nebaví čekat na to, až se Siri naučí česky, vyzkoušejte Hello Emma. Mobilmania, Siri v češtině v nedohlednu, český projekt Hello Emma je v mnohem nahradí. Celkem vlastně Emma je 30 zkratek, to je důležité vědět. Není to aplikace, nemůžete jít do App Store a stáhnout si to jako aplikaci. Je to vyřešené právě přes ty zkratky, které vlastně Apple propaguje, že na jedno stisknutí vám telefon udělá několik akcí. Typicky běžný uživatel si tam dá 5 akcí. Na zmáčknutí stlum mi hlasitost, zapni mi playlist, spust mi aplikaci knížka a budu si teď číst a možná třeba jako kdo má chytrou domácnost, tak nastav žárovky na takovou barvu a takovou úroveň. Já jsem vlastně začal tento projekt programovat 5. ledna letošního roku 2020 a 29. února jsem ho představil a vlastně jen jsem programoval, stejně jako Forrest Gump stále někam utíkal a vlastně když jsem měl těch zkratek několik desítek, aktuálně 30 a těch povelů asi 7 000, tak to dělá ta kouzla, co to dělá. Vlastně celé je to založené na následujících algoritmech. Já jsem vždycky myslel, že ta Siri, že to musí být jako umělá inteligence, jak blázen a všechny možný jako servery a tak, ale vlastně celá Emma jsou jenom zkratky nahrané ve vašem telefonu, co je na tom nejlepší, všechno to běhá vlastně na serverech Apple. Já nevlastním žádné zařízení, nic, vlastně vy si jenom stáhnete z mého iCloudu, si stáhnete ty zkratky, spustíte je a všechno to běhá ve vašem telefonu a využívají se tam systémové věci od Apple, jako je nadiktuj text, přečti text a pak všechny ty akce a operace, které aplikace zkratky mají. První pokusy vlevo, když jsem jako začínal s tím programováním a ještě jsem vůbec neznal pojem jako regulérní výrazy anebo nějaká jako struktura dat JSON, to mě jako moc neříkalo, tak jsem zkusil jenom jednoduše, když ve vstupu je slovo budík, tak spust zkrátku budík, která se pak postará o všechno další. No problém byl, že když jsem chtěl nadiktovat třeba text napiš zprávu Gábině, nezazvonil mi budík, zaspal jsem, tak tohleto pravidlo jako první poznalo, je tam slovo budík a chtělo nastavovat budík místo aby jako posílalo zprávu. Takže jsem pak jako různýma pokusama zjistil, že algoritmus, který tam teďko aktuálně mám, funguje nejlépe a sice, že ten nadiktovaný text postupně zpracovávám a jakmile narazím na první klíčové slovo, v tomto případě, když bych nastavoval budík, tak buď to budík, nebo budíček, nebo vzbuď mě, vzbudit, tak se spustí aplikace budík, která zajistí zbytek. Možná tam vidíte také klíčové slovo nastav budík.
Jo, občas, když povídáte nastav budík, tak iPhone naopak rozumí nastav budík. Takže i toto je jakoby klíčové slovo. A když náhodou iPhone rozumí něco jiného, zkrátka CML ví, že chcete nastavovat budík. Ještě tam je červeně napsáno buzení telefonem. V tuto chvíli tam klíčové slovo buzení není. Kdyby náhodou jsem uznal za vhodné, nebo někdo z uživatelů, že i jako povel, chtěl bych si objednat buzení telefonem, tak teď by Emma odpověděla, bohužel s tímto nemohu pomoci, stačí přidat toto klíčové slovo a od příště by to fungovalo. Tady už jsou náhledy některých zkratek. Když jsem vlastně začal natáčet videa, tak jsem chtěl nějakou zkratku za málo peněz hodně muziky, abych nemusel nic programovat a samo to něco dělalo, takže jsem udělal tlumočnici. Zadáte z jakého jazyka, do jakého, a buď to můžete na displeji, anebo samozřejmě i hlasem, přelož do angličtiny dobrý den a Emma předá parametr dobrý den a nechá ho přeložit do vybraného jazyka. Další, co jsem chtěl si naprogramovat, byl jednoduchý nákupní seznam, protože diktovat Siri přidej solamil, hořické trubičky, polohrubou mouku, moučkový cukr, pribiňáček v angličtině, tak to fakt nevím, jak se říká, takže nákupní seznam jsem vytvořil tak, že když ho oddělujete, ty jednotlivé položky, buď to spojkou A nebo čárkama, tak vám to krásně pak asi řadí jako jednotlivé položky do připomínek. Pak jsem také chtěl, aby jsem mohl intenzivně používat připomínky a všechny ty věci, které známe z reklam na Siri, a sice když přijdu na to a to místo, na tu a tu adresu, na Arkády Pankrác, na Malostranské náměstí, tak aby telefon mi připomněl, aha, tohle to máš udělat. A pak jsem naprogramoval takovou jakoby ještě specialitu, a sice když někoho potkám, když někomu budu volat, tak jsem si udělal vlastně funkci dlužím Oskarovi 100 korun, když potkám Oskara. A vlastně do připomínek se mi to zapíše právě i s tím parametrem, s tím jménem, a pak když teda bych potkal Oskara a v připomínkách si najdu Oskar, tak mi vyjede, co mu všechno chci sdělit, co mám na srdci. Pak hodně žádaná funkce byla spouštění navigace, zapni navigaci na adresu, a já jsem to zároveň si teda uzpůsobil, když si plánuju služební cesty z místa A do místa B, tak stačí zadat tyhle ty dva body a aniž bych cokoliv ťukal na klávesnici, hledal na mapy.cz, tak mi to přečte vzdálenost, za jak dlouho tam budu. A ta pravá obrazovka, to je na ukázku, co se vlastně ve zkratkách dá dělat. Tam můžete zobrazit libovolnou webovou stránku, a tak jsem chtěl jakoby toho využít na maximum, a návod na některé zkratky jsem takhle vlastně přímo v těch zkratkách HTML kód, včetně jakoby obrázku v tom HTML kódu už uloženém, tak vlastně takhle můžete zobrazit. Když jsem si s tím se vším dal takovou práci a naprogramoval jsem to v češtině, tak vlastně to samotné povídání, ahoj, jak se máš, ako můžem pomoct, čo mám žrobič, tak to zabírá tak 5-10% celé té práce, takže jsem se rozhodl, že to bude jakoby multilanguage, a vlastně Emma umí česky, slovensky, umí polsky. Na maďarštině se pracuje a umí taky trochu anglicky. To jenom kdyby někdo v Anglii nebo v Americe si toho všimnul a chtěl si to otestovat, tak i ty základní funkce se tam dají spustit anglicky. Já bych teda teďko zkusil demo ještě jenom tak jakoby v polštině. Já se omlouvám, polsky moc neumím. Jde to jenom tak jako o ten off efekt, abyste to viděli. Ve zkratce Made in Czech Republic jsem si zvolil místo CZPL. A musím si vzít jenom tahák v polštině, dejte mi vteřinku. Minulého dne. Která je godzina? Dokładny czas. 9:19. Co dalej? Napisz wiadomość. Budu psát SMS-ku. Dyktuj komu? Janina Kowalska. Podyktuj wiadomość dla Janina Kowalska. Diktuje moja pierwsza wiadomość.
Oto twoja wiadomość. Dyktuje moja pierwsza wiadomość. Gotowy do wysłania? Tak. Wysyłanie wiadomości. SMS-ka odeslána. Będziesz mnie potrzebować? Přetlumač na japonsky. Dziękuję. Dziękuję. Nerozumělo mi to japonsky, rozumělo mi to přelož do polštiny. Takže, ale to jen tak na ukázku, to jen tak na ukázku teda, že Emma se dá přepnout tedy i do jiných jazyků, pokud by vás zajímala slovenština. Ako můžem pomoct? Kolko je hodin? Teraz je 9 hodin 21 minut. Aká je další úloha? Naplánuj schôdzku na zajtra. Nadiktuj názov a miesto schôdzky. Toto je iba skúška. Schôdzka bola naplánovaná. Takže mám naplánovanou schůzku. A tolik tedy ukázka v polštině. Tak přepnu to zpátky do češtiny. Jinak možná, kdyby vás zajímaly už i v průběhu té prezentace nějaké otázky, tak klidně můžete psát. Tady uměla by Emma sama rozpoznat jazyk, kterým k ní mluvíte. Vlastně, jak se Emma spouští, vy Emu, a já teď to nemohu vyslovit, mě by se tady splašily i vám by se splašily všechny iPhony, vy řeknete tu kouzelnou větu hej XXX a vlastně spustí se první zkratka s tímto názvem, která pak spouští všechny další zkratky. Nebo podržíte tlačítko na telefonu a řeknete hello Emma, což zase spustí všechny zkratky. A důležité je, že ten první povel, ten musí být anglicky. To byl vlastně taky důvod, jak jsem přemýšlel nad Emou. Věděl jsem, že nechci, aby to začínalo hej. OK, Google bylo taky už obsazený. Napadlo mě hello. Teď jak budu komu vysvětlovat ty dvě L. A pak jsem projížděl různá jména a vidím Emma taky dvě M. Říkám tak, ať už je to krásně složitý. Takže hello Emma. Hello Emma vlastně vzniknul ten název. Důvodem vlastně bylo, že Čech, když to vysloví, tak to vždycky iPhone správně vyhodnotí. Já jsem zkoušel i různě ahoj, Emo, a to jako 15krát různě mi to rozumělo něco jiného. Hello, Emma funguje dokonale. Takže to první musí být anglicky, pak už se spustí zkratky a v nich už je nastaven ten jazyk. Ten jazyk musí být dán, protože v tom jazyku Emma poslouchá. Nedá se udělat, že by to sama Emma rozpoznala, protože když máte nastaveno poslouchej mě v maďarštině a začnete na to mluvit česky, tak vám to vůbec nebude rozumět. Tady jsem jenom z návodu jsem skopíroval nějaké věci, co Emma umí. Zkusíme třeba nastav minutku. Hezký den. Nastav minutku na 45 minut. Odpočítávám 45 minut. Tak, pak můžeme vyzkoušet nákupní seznam. Hezký den. Přidej do nákupního seznamu jablka a hrušky. Okay. Přidáno jeden řádek jablka, druhý řádek hrušky. Zkusíme ten překlad do té japonštiny. Povídej. Přelož do japonštiny. Kolik třešní, tolik višní. Tak, pokud někdo umí japonsky, doufám, že to bylo správně. Vytáčení telefonu, ano, vytáčení telefonu vám ukážu. Povídej. Zavolej Štěpánce Růžičkové. Štěpánka Růžičková. Teď už vytáčení telefonu. Radši típnu, abych se někomu takhle v neděli brzo po ránu nedovolal. Tak, tady mám stránku ještě číslo 2.
naplánuju schůzku, to jsem vám ukazoval, pak to umí zapni režim nerušit, dokud neodejdu, nebo na nějaký čas. Umí to vytáčet i telefonní čísla, která diktujete. Zkusíme tu vzdálenost. Hezký den. Vzdálenost Praha pomlčka Prčice pěšky. Hodina 47 minut pěšky Praha, cíl Prčice, vzdálenost 67 kilometrů. Takže takhle funguje navigace. Ta prodleva ze začátku byla, že zkrátka trvá několik vteřin, než zjistí aktuální polohu. Nevím proč, ale jako chvíli to trvá. Nastavit připomínku, tak zkusíme. Davide, co mám dělat? Nastav připomínku koupit šampaňské a jahody, až dorazím na adresu OC Chodov. Vyber z více možností. Teď mi nabízí název nějaké firmy na Rostylské ulici a nabídka číslo 2 je Westfield Chodov parkoviště Rostylská. To jsem myslel, takže potvrzuji. Připomenuti koupit šampaňské a jahody, až dorazíš na místo. A teď vlastně jsem přenesený do aplikace připomínky a přesně mám tam napsáno, co mám dělat. A je tam ten symbol příchod ulice Hráského. Takže až tam dorazím, tak mi iPhone zobrazí tuto připomínku. Prostě tak, jak jsme zvyklí u Siri. Mám tady dotaz, zda Ema umí pracovat s interpunkčními znaménky. Ano, když řeknete čárka, nový řádek a takové podobné věci, tak můžete to zadávat. A speciální znaky. Udělal jsem tam tu věc, že můžete jakýkoliv text nadiktovaný nahradit něčím jiným. Například u kalendáře, když řeknete naplánuj schůzku Petr Novák a pak řeknete vložit telefon, tak Ema vlastně ví, že Petr Novák je jméno, najde vlastně k němu telefonní číslo v kontaktech a zároveň do kalendáře vloží už to telefonní číslo. Takže když si s někým naplánujete schůzku, tak rovnou v kalendáři máte to telefonní číslo, pak stačí už jenom kliknout na to číslo a rovnou se vám vytočí jeho telefonní číslo. A nebo můžete vlastně přes Emu diktovat taky smajlíky, dáte si do systémové zkratky ABC symbol robot a kdykoliv nadiktujete symbol robot, tak se místo toho vlastně do toho výstupu pak vloží emoji robota nebo smajlík nebo různý puntíky, vlajky, co budete chtít. Tak, oznámení novinek na prosinec 2020. Jak už jsem zmínil, Ema funguje pod iOS 13, ve 14 se nefunguje. 14 je katastrofa, je to něco jako Apollo 13 pro americký vesmírný program. Co se stalo? V Emě jsou desítky příkazů, které dělají. Najdi v textu, změň velikost písmen, rozděl řádky. A všechny tyto operace trvaly okamžik, 20 milisekund. Z nějakého důvodu záhadného se to zpomalilo a trvá to 10x déle. Každá jednotlivá tato operace trvá 200 milisekund. Takže když máte seznam klíčových slov, tak vlastně najednou to trvá několik desítek sekund, než to ta Ema přechroustá, takže je to vlastně nepoužitelné. A já vlastně už od léta jsem hledal způsob, jestli se to vůbec dá znovu oživit a mám dobrou zprávu. Přišel jsem na úplně jako jinou programátorskou ještě metodu, než kterou teď používám, kterou nebudu zatím prozrazovat. A pokud si stáhnete teď aktuální verzi 14.2 a vypnete si aktualizace, aby vám tato verze tam zůstala, aby jako Apple to nedopatřením opět nemohlo rozbít, tak do Vánoc se dočkáte Emmy, nejenom pro iPhone, ale i pro další zařízení. Takže operační systém iOS 14.2 bude podporovaný, musím na to jít úplně jinak a vlastně celou Emu musím přeprogramovat, je to daleko pracnější než vůbec ta první Ema, ale mám dobré zprávy, škoda, že nemám dneska kameru, už bych vám to ukázal.
První z těch věcí, wow, já jsem přemýšlel vlastně, co by mě v práci nejvíc jakoby pomohlo a co jsem nejvíc záviděl majitelům Maců, a to bylo diktování na Macu. A tak jsem si řekl, proč bych já na svém jako pracovním počítači z Windows nemohl taky diktovat. Takže tady vidíte teď pracovní verzi, hraju si s tím už někdy od konce léta. Spustíte si zkratku Emma PC, nadiktujete něco telefonu a během 2, 3, 4 vteřin se ten nadiktovaný text, případně s opravama, který si zadáte jakoby v těch systémových zkratkách, tak se vám zobrazí kdekoliv ve Windows. Ve Wordu, v Outlooku, takže můžete psát jako podle toho, jak dobře vám rozumí iPhone na diktování, tak stejný text budete moct diktovat jako do počítače z Windows. Tohle bude vyžadovat aplikaci ještě do Windows, kterou programuju, a tahle ta aplikace bude placená. Zatím nevím, jaká cena, ale cílem vlastně je podpořit jakoby programování těch základních zkratek, které jsou zdarma. Takže Windows PC bude taková prémiová zkratka. Další, tím, že iOS 14 přidali podporu zkratek do hodinek, tak Emma bude fungovat v hodinkách. Já jsem si hodinky koupil, nebo podmínkou pro koupení hodinek bylo, až se naučí česky, jinak je nechci. A tak, protože jsem je česky naučil, tak už hodinky mám, už měsíc to testuju a na hodinkách je to ještě daleko, daleko jakoby lepší pocit, než při používání iPhoneu. Úplně jsem se do toho zamiloval, Emma na hodinkách, to je prostě vůbec nejvíc. Chce to ještě zase další jako fígle a triky, protože ty zkratky na hodinkách fungují ještě trochu pomaleji, takže to chce hodně jako funkcí osekat, aby to opravdu jako uživatelsky bylo co nejvíc přívětivý, ale jako diktování nákupního seznamu nebo odesílání zpráv, dokonce jsem udělal už jakoby i hromadné odesílání rodině, 3 členové nadiktuju, napiš zprávu rodině, text, hej rodino, už je čas vyrazit na výlet, a z hodinek česky pošlu během okamžiku, protože vyhledávat kontakty na hodinkách, to není zrovna jednoduché, takhle hlasem je to daleko, daleko jednodušší. Takže hodinky už brzy. No a teďko někdy, kdy? V pátek jsem si objednal v Německu doručení chytrého reproduktoru HomePod Mini, který se v Čechách oficiálně neprodává, protože Siri neumí česky. Tak je jasný, že ho prostě česky naučím. Takže reproduktor skončí v Německu, pak se ho nechám poslat do Čech a pak už udělám nějakou veřejnou demonstraci, jak to bude fungovat. A zkratka, kterou chystám, tak je vlastně tady ta zkratka, já už jsem ji měl naprogramovanou v červenci, pod 13 funguje, ve 14 zase hledám tipy a triky, jak to rozchodit, ale je to vlastně funkce chytrého reproduktoru. To, co vlastně světové firmy nebyly schopné přinést jako do Čech v češtině, tak jsem se rozhodl, že Emma to bude umět. Takže teď bych si dovolil malou demonstraci. Je to demo verze, takže kdyby něco nezafungovalo, tak se omlouvám. Klíčové slovo je řekni mi. Co hledáš? Řekni mi, kdy Karel IV. Nechal postavit Karlův most. Stavba nového mostu začala na příkaz krále Karla IV. V roce 1357, 9:07, 5:31 ráno, přesně podle výpočtu královských astrologů. Stavba byla dokončena roku 1402. Takže jak vidíte, iPhone neumí přečíst IV. Takže do seznamu slov, která má Emma opravit, přidám jenom vlastně jeden řádek a příště přečte už to správně. Takže demo, to jsem vám právě ukázal. Můžeme vyzkoušet ještě další. Pokud by vás teď napadly nějaké dotazy, na co se mám zkusit zeptat, tak já se zkusím zeptat. Mám pár takových svých oblíbených. Co hledáš? Řekni mi, kdy se narodil Michal David.
Michal David, zpěvák, skladatel, datum narození 14. července 1960, 60 let, celé jméno Vladimír Štancl, místo narození Praha. Tak teď škoda zase, že nemáme kameru, teď bych vám Siri nebo Emě na telefonu poděkujem a teď vám ukážu poprvé hodinky, takže teď uslyšíte hodinky. Hodinky poslouchají. Řekni mi, jak je vysoká Sněžka. Hledám, jak je vysoká Sněžka. Sněžka nadmořská výška 1603 metrů. Když jsme u těch hodinek, tak zkusíme i. Hello, Emma napřímo. Zavolej Gábině. Volám Gábině. Telefon mojí ženy, úspěšně vytočeno číslo telefonní. Takže, jak jsem říkal, Hello Emma funguje tedy pod operačním systémem iOS 13, kde jsem ji vydal 1. května. Pro verzi 14.2 usilovně již několik měsíců na tom pracuji a vymyslel jsem, jak to zpátky rozchodit, takže dobrá zpráva. Plus tedy chystám také podporu maďarštiny. Takže tolik tedy přednáška o Hello Emma. Pokud vás zajímají nějaké dotazy, jsem s nimi, prosím. Pokud nebudou dotazy, tak vám ještě budu v mezičase vyprávět další věci. Jenom taková třeba zajímavost, jak jsem to překládal do polštiny a jak dlouho to zabralo. Polština byla jako poměrně jednoduchá, trvalo to pouhých 10 dní. Napsal jsem redaktorům různých webů v Polsku, jestli by nechtěli vydat článek o Emě. Na můj Mac vyšel první článek s prosbou, že kdo mi chce pomoci, ať se mi ozve. Tak se mi ozvalo asi 10 lidí a já jsem jim vlastně naposílal všechny texty, co jsou naprogramované v češtině, všechny návody jsem jim naposílal, každému postupně 2-3 stránky, teď se mi to postupně začalo vracet, takže jsem to překopíroval do Pages a taky do Emmy. A zkoušel jsem taky, měl jsem další telefon, který vlastně jsem nastavil do polštiny a ten mi předčítal některé polské fráze a takhle jsem vlastně doma, bez toho, aniž bych potkal Poláka, tak jsem vlastně naprogramoval, aby Emma uměla i polsky. S maďarštinou je to horší. Maďarštinu už to děláme přes měsíc a to z maďarština, ta je výrazně těžší, protože tam člověk neví, co znamená a tam to bude ještě na díl. Tak. Takže jestli bude kód Emmy někde dostupný, když se podíváte vlastně na stránky helloemma.cz, tak tam všechny zkratky najdete. A to je veškerý kód. Já jsem to začal programovat 5. ledna, tehdy jsem ještě měl iPhone 6S, takže a všechno je to programované na iPhoneu, na té malé titěrné klávesnici, všechno jsem tam musel nadatlovat, nedá se tam nic kopírovat, jako když jsem nějakou část kódu jako vymyslel špatně, tak jsem ji smazal, začal jsem programovat znova. Takže všechno jenom na iPhoneu. Tak jinak ještě, co bych vám tak ještě mohl říci. Pokud tedy máte zařízení iOS 13, můžete hned dneska zkoušet. A ta instalace není na jedno kliknutí, zabere to zhruba tak 10-20 minut. Musíte jednak povolit přidávání zkratek do telefonu, pak si jednotlivé zkratky musíte stáhnout, musíte si stáhnout nějaké systémové hlasy. Ale říkám, není to těžší, než nainstalovat chytrou televizi a seřadit 50 programů, 50 oblíbených programů, tak trvá to zhruba stejně dlouho. Možná ještě funguje CML vlastně, když řeknete, prosím tě, zapni budík na 7.20, tak první klíčové slovo, které já tam vidím, tak je zapni
A tak to dostane zkrátka vypínač a hledá, jestli tam náhodou nezaslechne něco jako žárovka, Wi-Fi, Bluetooth, ale nic takového se nestane. Takže to zpátky předá CML, které hledá další klíčové slovo a narazí na budík. A pak už je to samozřejmě jednoduché. Když řeknu, chci hlasitost na 50%, tak tam ku podivu žádné jako klíčové slovo není, CML nic nenajde. Takže se pozeptá těch různých zkratek, třeba zkratky jak se máš, kde si můžete napsat vlastní nějaký jakoby jednak texty, co vám to má předčítat nebo spouštět vlastní zkratky, ale i to se nestane. A tak se to předá zkratce vypínač, která jakoby slovo hlasitost má velice ráda a pak zjistí teda, že chcete hlasitost na 50%. Jak jsem vyřešil ještě možná protože od začátku v kontaktech jsem věděl, že chci používat česká jména v různých pádech, takže jsem to vyřešil tak, nemám žádné servery, žádný hardware, žádné připojení na nějakou databázi, takže jsem to vyřešil prostým ukusováním písmenek odzadu. Jo, zkusím ukousnout jedno písmenko, dvě. Ku podivu, já mám v kontaktech 4000 kontaktů, na kterých jsem to zkoušel. Úspěšnost je kolem 80%, takže tahle ta metoda se ukázala jakoby dostačující. Takže pokud nejsou žádné další dotazy, tak za mě by to asi bylo všechno. Poděkuji velice za pozornost. Pokud EMO budete používat, budu rád a budu se těšit na vaši zpětnou vazbu. Děkujeme za přínosnou přednášku. Určitě se to všem líbilo. Chtěl bych poděkovat jménem svým a také jménem všech posluchačů. Jestli teda už nejsou žádné dotazy, všechno bylo zodpovězeno, tak se budeme moci pomalu přesunout k dalšímu programu.